Tak dobrý večer. Já vás tady vítám na masterclass, nebo na spíš na setkání tady s panem režisérem Karlem Vachkem, který nejdřív něco prosloví ke svému připravovanému filmu a pak bude rád za možnost tady ukázat části svého filmu. Asi sám uvidí, kolik těch částí bude, jak budou dlouhé. Rád bych mu předal slovo. No. Já jsem si pokapal kalhotu bramborovou polívkou. To mě rozčiluje, já jsem špatně a ještě jsem na tom drátě. Já bych chtěl říct, že dělám 3 hodinový, teďka má asi 3:20 film, ten vám hrát nemůžu. Asi týden, co mi to trochu drží, co to nepadá. Jo? A je to o komunismu. Podívejte se s tím komunismem, abych to probral. Já jsem komunista, protože si od starověku všichni vědějí, že se musí rozdělit moc a majetek mezi lidi, jinak je to průšvih. Jo? A když to Harrington říkal Cromwellovi v Anglii a ještě mu tu knihu věnoval, tu svoji utopii, tak Cromwell řekl, všechna moc v Anglii je na špičce mého meče, no a dal Harringtona zavřít. Chápete? Tak to vždycky funguje. Takže ten film je o tom, o trendech, které jsou ve společnosti, které se otvírají k naprosto úžasným věcem. Vy si to možná tak neuvědomujete, ale vznikla síť počítačová. Na síti jsme si všichni rovni. Já neovládám počítače, jo? To je ještě další. Ale na síti jsme si všichni rovni a jeden den v týdnu můžeme pracovat politicky a nepotřebujeme vůbec zastupitelskou demokracii. To je totální kravina. A teď si ještě všimněte, že jediný, kdo to propaguje v Čechách, jsou náckové. Z toho můžete odvodit naprosto jasnou věc, že když se něco života schopného objeví, tak ty gangstři jsou u toho nejdřív. Tak, jak zlikvidovali revoluci v Rusku, jak zlikvidovali revoluci v Anglii a jak ji zlikvidovali ve Francii. Ale díky těm revolucím víme, že můžeme mít stát bez soukromého vlastnictví, víme, že jsme občané kvůli těm Francouzům a víme, že můžeme užívat parlament díky těm Angličanům. Chápete? A to tež nás čeká. Čeká nás opravdu ošklivá hrůza. Vždycky, když se ty systémy mění, tak ta spodina společnosti plave nahoru. Takže pak máte hned ty Babiše a všecko na téhle úrovni. No. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že bych chtěl, abyste se chvíli dívali a já vám pak vysvětlím trošku, co dělám. A ještě jsem chtěl říct něco o dramaturgii, protože to mě zvlášť rozčiluje. Víte, nedovedu si představit dramaturga, který vyvinul Artura Rimbauda. Víte, že nic takového není možný. Chápete? Nikdo nemůže poradit někomu, kdo ví, ale kdo to neví, než to najde. Jo? Systém všech těchto dramaturgií, které ovládají televizi, ovládají filmový studia, spočívá v tom vyrobit ty lidi, kteří pracují v systému. A ti, co pracují v systému, nebudou systému vadit. Jo? A o tom jsou ty dramaturgie. Já znám ty dramaturgie před rokem 89. Jo? Většinou to byli takový fízlové, který prostě hlásili tomu řediteli, že se má zastavit natáčení. A potom byli mezi nimi výjimeční lidi, kteří říkali, Vachku, když tohle natočíš, stane se to a to. Třeba poletíš. No a já letěl. Rozumíte? To znamená, to je tak jako ta síla, jakým jde organizovat umění. Umění se nemůžete od nikoho nic naučit. Teď ještě to, co mi dneska
jako opakuju už asi po šestý. Víte, největší spisovatel první republiky byl Jaroslav Hašek a ten druhý největší byl Ladislav Klíma. Chápete? Nikdo je v té době neměl za významné spisovatele. Zatímco moralista Čapek, rozumíte, dokonalý jazykový maniak Olbracht a báječný vynálezce Vančura. Ale nikdy ne Ladislav Klíma a nikdy ne ten Hašek. A ještě rád opakuju, než umřel Mahen, tedy spáchal sebevraždu, byl z Brna, jo, tak než umřel, tak říkal, všichni jsme byli jenom literáti, jedině ten Hašek byl spisovatel, ale to ty jeho současníci vůbec netušili. Jo. Takže takový jsou ty hrátky a no a já vám zahraju kus toho filmu, není to hotový, rozumíte, ale já jsem rád, že mám 3 hodiny 20, teď to budu jako trochu lisovat a ještě do toho přijdou věci. A já nevím, jak to bude nakonec vypadat, ale ta expozice je docela, mně připadá povedená. No, takže to je všechno. A pak vám ještě zahraju konec a tím to jako asi bude. Není to hotový, to znamená, že místama to trochu koktá ten film, ale jako přece on ten oblouk je a já opravdu jsem nikdy v žádný komunistický straně nebyl, ani můj tatínek nebyl v žádný komunistický straně, ale to taky rád říkám, když brali mimo tatínkovi hotel a já jsem uspíval ve 13. členem sboru skautu, ale už nás navlíkli do bílejch košil, tak jsem se ho potom ptal, tatínku, vadí ti to, že ti vzali ten hotel? A od mě bylo 8, jo? A on mě říká, víš, nevadí, jen kdyby mě to nechali dělat. Jo, a tam jsem pochopil, vlastně na tom s tím se řídím celý život, že prostě vy nesmíte dělat to svinstvo pro ty lumpy a na druhou stranu musíte mít rád každou práci. Já jsem 25 let se živil rukama, jo, takže umím na vertikálním brusu, jsem profesionální řidič a co umím ještě? Umím dělat velké množství fotografií, kopií, rozumíte, no lecos. A o co byl jsem cesták s knihama taky, no, ale sportovní jsem roznášel. Víte co, naučíte se, že jako v každém, ať děláte, co děláte, tak to můžete dělat dobře. Moje žena vždycky říkala, musíte umít i nádobí jako filozof. To je strašně důležité. A když si myslíte, že ne, že jsou nějaké extra činnosti, všimněte si, že ty, co jako většinou vystupují jako za umělce, tak oni rádi čarujou a jsou kouzelní a časem nesmírně šikovní. Jo? Já nejradši dávám takový příklad. Němci mají takového geniálního Fassbindera, jo? Ale taky mají toho magického kouzelného pitomce Herzoga. Jo? Na to se nedá koukat, ten na zvracení, ale je to skvělý. Je to tak dobře udělaný, protože ty kouzelníci to umějí. Jo? Zatímco ten Fassbinder vypadá tak jako trošku nudně. No. Takže s tím není to jednoduchý. Co jsem ještě chtěl říct, jak jsem... Já to tak dojíždím, jo? Takže vlastně tady vypotřebovávám své filmy. Já mám těch filmů hotových 8 plus jeden měsíčník, nikdy neuvedený. A mimo to dělám teďka 9. Takže dělám jakoby svou 9. a spěchám. Tak jak jsem poslední 3 roky dělal ty obrazy a dotáhli jsme to k té výstavě a mám dojem, že to jako neděláme jako blbě. No. Aspoň to není hnusný, není mi z toho špatně. No. To je, jako, pojďte se, to já tam všecko probírám, snažím se taky,
to si myslím, je zajímavé, a zase to v tom filmu všechno probírám, tak aby na ně třeba ještě někdy přišli, jo? Že prostě když to nemá ten filozofický grunt, to znamená, když to není hodný a když to není blbý taky, když to není krásný, ty náckové, ty si dbají na čistotu, na krásu, na velikost. Jo? Takže když to má ty parametry, tak když to dobře dopadne, jak to vypadá třeba, jak ten blbej klíma. Já k tomu vždycky rád přidávám to slovo blbej, víte? Protože nějak, představte si říkat o něčem, že je to jako velký nebo významný, rozumíte, okamžitě to poškozujete. To je prostě, a víte, když se některý lidi vydařejí, tak jsou stejný jako dobrý obraz, jako Hieronymus van Bosch. Když se některý lidi vydařejí, tak jsou stejný jako Smetana, jo? Protože o co vlastně jde? Vy tam buď to vytvoříte, tu smíchovou, tu lehkou rovnováhu, a z té rovnováhy, když se do toho uvede ten duch, tak vlastně teprve můžete trošku urvat to ego a vlastně se slyšíte a plynete s tím bytím dohromady a není to nepříjemný. Je to vlastně jediná možnost nějaké radosti tady. Jinak vám řeknu, to je hrozný, rozumíte? Když to zvážíte, tak vlastně ani přelou sedí sami budoucí mrtvoli. Jo? A já to budu mít za chvilku, protože už jsem přesně na tom statistickém roce, kdy se má umírat. Jo? To znamená, to je nějak 77,6 a já opravdu už teď to dosahuju. To znamená, a rozumíte, je to groteskní. A to znamená, nemůžete to svoje bytí brát vůbec vážně. Berte ho s humorem, je to velký vtip, ale je nádherný. Že já si představím, že tu chodím, že jako mluvím, jo, že mám i dokonce myšlenky za sebou, rozumíte? A nic z toho nekontroluju. Kdybych to chtěl kontrolovat, i to, co říkám, kdybych chtěl promyslet, co vám řeknu, tak neotevřu hubu, protože najednou začnu být úplně blbej. To znamená, vlastně nic nemáme pod kontrolou, je to obrovská nádhera a jedině, o co se můžeme v životě snažit, je, aby jsme měli tu rovnováhu. Rozumíte? To znamená, že jako o tom ten film taky bude, že aby jsme nenaletěli těm církvím nebo těm ezoterikům, teď jsem byl tam dole v knihkupectví, no to je takový spousty debility, ale ty skutečný mystiky tam nenajdete, chápete? Vy si máte přečíst Komenského, máte si přečíst Williama Blakea, rozumíte? Tady ve Slezsku byl nějaký Silesius, já jsem se k tomu dostal teprve nedávno a ten mluví tak přesně, že si říkáte, on musí být fyzik s kvantovou fyzikou v palici. Je to neuvěřitelné, co jsou za lidi. A to znamená, že abyste si s tím nedělali problém, nic není o moci, nic není o kouzlech, všecko je o vnitřní rovnováze a pak se občas stane, že ty lidi provádějí neuvěřitelné věci. A ty jsou taky dobře. Jo? Byl nějaký Páter Ferda v 60. letech, no, a dělal diagnózy až do Moskvy jen tak, jo? Že mu ukázali nebo řekli, kdo je před ním, a on to opravdu dělal. To je blbý. No ale jako, aby člověk přemýšlel, že má sám provádět takovýhle kouzla. Kouzla děláte, když pán Bůh řekne, dělej kouzla. A pak je děláte. Jo? A když to neřekne, a spousta lidí jako chce, víte, silou vůle, že to ego jejich si nabere tu moc, jo? Nabere si houby, akorát skončí jako na psychiatrii. Já to ještě jednou přeruším, protože vám chci ještě zahrát konec a mně se vám to líbí na kterýmkoliv místě. To je... jo? A teďka jako zvažte mě ty starý filmy, které jsem udělal, prostě vykládají o těch systémech trošku a jak si ten systém je opravdu spíš jeden než jako moc a přitom ho nesmíte moc brát vážně. To tam taky opakuju, ale nevím, jestli na to stihne ten film. Lao Tse říká, vyslovené Tao není Tao. To znamená, že
to, na čem jsme všichni navlečení, čemu patříme a v čem jako konáme, jo, to nejde popsat. Jo? A o tom je umění a jak si dělá to tak, že vám udělá jako další iluzi, ale iluzi, kde je to jakoby v rovnováze všechno, ty elementy, které tam jsou. A tak nás do toho jako vtahuje. Já vám řeknu takovou groteskní historku. Moje žena, než jsme se znali, viděla tu moravskou Helas. No a pak my jsme se nějak seznámili a vzali jsme se a o svadební noci ona skončila podtopením a plakala. Říkala, nevěděla jsem, koho jsem si vlastně vzala. Jo, protože ona si myslela, že jsem jak ta moravská Helas, že jsem veselý. Jo? A já byl spíš hroznej. No, takže prostě umění je zavádějící, chápete? Velice. Ale přitom je to ten lehčí způsob, jak nežít jako blbec. Jo? A jde o to prostě, tak to je takhle. A já ještě, když mám teda tu příležitost, tak bych vám radil. Třeba byl jsem v knihkupectví před chvílí, tam jsou tuny takových blbostí. Ale máte, když byste měli načtenýho toho Danta, toho Tolstýho, kdybyste měli načtený třeba Gončarova, jo, je toho spousty. Máte všechny ty Fieldingy, Dickense, Smollety. Rozumíte, v tom je tolik radosti, těch věcech. Máte tady rakouského Adalberta Stiftra. Neznám mnoho lepších románů, než je jeho pozdní Léto. Rozumíte? A je to takový klasicistní uvažování o tom, co by mohlo být. Ale přesto je to furt funkční. Takže pak máte ty úžasný popisovače, z kterých vlastně celé moje filmování, jako se mi to nakrat, máte Karl Krause, Poslední dnové lidstva a máte amerického Dos Passose, to jsou tak ty 40. 50. leta, rozumíte, dokonalý sociální romany udělaný víceméně z novinových zpráv. Jo? To jsou neuvěřitelné zázraky. Když byste se s tím setkali, vy musíte číst tady, že jo, máte toho jednoho básníka v Brně, co skončil v Anglii v Blázinci, tak to je ten velký Brňák, že jo, a stavějí ty pomníky strašidlům, jo, o kterých říkají, že jsou básníci. Tak to jsou hrozný věci. Jak se jmenoval ten? Blatný. Jo? To ten Blatný stojí za to číst, jo? No jo. Takže takhle bych to odříkal, že jo, ani ten Deml, ani ten Březňan nejsou nejhloupější, ale jako Hašek to není, jo. No, tak je to prostě, ale to jsou postupně, jako se něčeho začne to týkat. Vy, vlastně literatura není k tomu, abyste se pobavili, ale literatura dobrá a obrazy a umění je proto, abyste trénovali mysl. Musím vám říct, ještě to řeknu naposled, že když se naložíte do svých pocitů a pocity jsou libí, tak jste jako když chcípnete. To je nic vás nenapadne. Já, když se chci do něčeho takového naložit, tak si přinesu, pouštím si Settlery, jo? To je z první republiky, Temněn, Hučí, Niagara a takovýhle. Naložím se do toho, je vám mě v tom tak krásně. Jo? Ale úplně... Jo, ten mozek odchází. Moje žena vždycky říká, co jsi z toho pouštěl. Jo? Protože rázem s váma nejde vydržet, protože si zastavíte to myšlení. To znamená, obecně pocity, lidský pocity zastavují myšlení. A vy potřebujete získat ten nelidský pocit, o kterém mluví ten Nietzsche. Rozumíte? A on ví, o čem mluví a nemá to nic společného s nadčlověkem a Hitlerem. Jo? S Hitlerem nad člověkem. To znamená, jo, je prostě třeba vklouznout do těch jiných šatů a tam se vám uleví. Ne v tom lidském, máte být nelidský, nebo nadlidský. A když řeknu nadlidský, jak je to moc hoch, jo, tak radši řeknu nelidský. No. Ale přitom musíte pořád, abyste se nezbláznili, držet se toho lidského.
To a mít, dovolit si ty pocity, ale kontrolovat je. Jo? To je celý, aby se v tom člověk nerozložil. Já se s váma rozloučím a dojděte zas. Já umím, co jsou dialogy. Prosím vás, představte si, že ten Hübner, to je natočený jako mý studenti na semináři a on tam zahrál tu etidu. A to už měl vývod, to není sranda s tím existovat. A on to tak jako napálil a dohrál to až do konce. A pak se stala taková divná věc, a já to dál nepouštím, protože on není úplně vypracovaný. On najednou jako mi řekl, že by přines na papíře něco důležitého, že mi to chce přečíst, tak si tam sedl. Já to mám furt v jednom záběru, jak on tady dotančí ten svůj tohle. A ukáže se, že přinesl nějakou stať Sokrata a tam mluví jako ty důležité věci. Na Sokratovi bylo strašně důležitý, já to tam úplně neříkám, že on chodil a nadával těm Ateňanům, že mají různé bušky doma. Jo? Protože on sám měl hlasy a věděl o tom, že to, ta podstata toho bytí je jedna. Jo? No, a že se nečaruje. Když to ty Ateňané čarovali, tak ho nechali vypít tu, jako ten Hrgot, jak se to jmenuje? Bolehlav, ano, děkuju. A to znamená, a on mi to přines schválně, on mi úplně vyrobil ten Hübner konec, jo, a je to asi tak zas nějaký rok nebo dva roky, co umřel, jo. To je úplně zábavný a teď si představte, že my jsme, když mě vyhodili kdysi ze školy a já jsem skončil ve strojírnách ve Zlíně, a to byl asi rok tak 61, jo? Tak on tam zakládal svoje první divadlo a v tom Zlíně hrál a já jsem hrál divadlo s nějakýma jinýma amatérama tam. Jo? A od té doby jsme se vždycky jako občas potkali a měli jsme radost, že se vidíme. To je jako tak zhruba. Jo? A to, no a on pak mi přijde a tady mi odehraje a já s toho mám konec filmu. Chápete, ten svět má jednu tu vlastnost, že s náma ze všema spolupracuje. A dělá takové divné věci pro nás a jedna potřeba, aby nám to trošku došlo, jo? Že jednak i ten osud, cokoliv zlýho, tu není bezdůvodně. Chápete, to bych jako tvrdil. Či to neznamená, že kdybych dostal toho Hitlera a měl tu paličku na maso, takže ho utluču. Jo, když bych se s ním seznámil. Jo? Ale na druhou stranu prostě ty věci nejsou bez důvodu. Jo? Nic není bez důvodu. Takže já si říkám, že se na těch Babišech a jak se všichni jmenujou Onderka, jo? Nebo prostě jsou neskuteční tvorové Hašek, jo? Nebo ten Kalousek, jo? Tak v jednom filmu tam mám, jakože už si nakrát a teď si bude hrát na Otce národa. A to tam mám už někde v roce 93, chápete? No a to znamená, že jako oni vlastně ty nestvůry, ten Trump, jo? Nebo ten Putin, jo? Nebo ta Le Penová, nebo jak se to všechno jmenuje, nebo ty nádherný takový krásný blodňák v Británii je strašně podobný tomu Trumpovi a on to tam jako rozjel, že jo? Takže jako se trhli. A vy vlastně vidíte, jak to jsou směšné figury a že vlastně jejich jediný účel je pochopit, že toho už je konec, že už toho mají nechat, tenhle druh lidí. Protože on vás z nějakých důležitých osobních důvodů klidně zatáhne do nějaké války, chápete? To je nepochopitelné, ale je to tak. A všechny ty války vždycky tam zatím jsou nějaký. Ono to vystoupá, kdyby toho Hitlera nechali studovat na té akademii, jak chtěl malbu, tak mohl být pokoj. No, nedechali. Jo? Takže prostě nechte všechny studovat pro jistotu. No, tím bych to skončil a je to.